Mně se mi ta škola jako líbila, že mě zaujala tím, jaké obory tam jsou na výběr, jaké to je zázemí v té škole a vlastně i jako těmi učiteli, že jako ví, co dělají, takže já jsem Adrian Zhara a studuju třetí ročník umělecké školy v Ostrově. Já studuju grafický design a konkrétně zaměření klasická počítačová grafika. Mě ten obor zaujal nejvíc tím, že to má potom i jako využití dobré v budoucnu. Tohle je moje druhá střední škola, předtím jsem studoval elektrotechniku. Nejvíce mě tady baví ty praktické předměty. Kdybych měl tu školu doporučit, tak nejvíc bych vyzvihl kvalifikovanost těch učitelů. To zázemí je tady skvělé, jakože jak vidíte, tak si můžete vyzkoušet vlastně i práce jako na těch klasických grafických strojích, ale zároveň tu jsou i licence na Adobe programy, které si pak můžete i doma jako nainstalovat a tak, takže se naučíte vlastně i ty praktické věci, které například potom ve studiu, kdybyste chtěli navrhovat loga, dělat sazbu a podobně, tak to se tady všechno vlastně naučíte. Co já vím jako z našeho oboru, jsme třeba spolupracovali jako s design barem, takže nám oni dávali jako příklad zakázek, chodili tady pak jako to s náma konzultovat a tak. Jsou tu pak i výjezdy jako do zahraničí vlastně v rámci Erasmu. Rozvíjí to kreativitu. Ten člověk se tu hodně naučí, hlavně v těch základech dalších jako uměleckých věcí, jako kompozice, ta kresba samotná. Jako v rámci školy teďka pracujeme na těch klauzurách, to je teď asi nejdůležitější, je to vlastně závěrečná práce každého ročníku, kde se jako obvykle shrnuje všechno, co jsme se naučili v těch předchozích letech. Děláme kampaň pro tu armádu spásy, kde máme navrhnout jakoby plakát, pak nějakou tiskovinu a nakonec ještě nějaký příspěvek na síť. Pracujeme jako s kompozicí, typografií, s fotografiemi. Na konci každého ročníku tak je vždycky jako období plenéru, kde se jezdí někam jako zájezd a tam se většinou kreslí nebo nějak se jako tvoří v přírodě a zároveň je to jako i doplnění toho studia vlastně v rámci těch dějin výtvarné kultury. Pro mě bylo hodně zajímavé ten Erasmus, protože jsem jel do Polska, kde jsme byli 3 týdny a tam jsme se učili přímo od vlastně majitele jednoho studia, který tam dělal hlavně jako webové stránky a vizuální styly různých jako firm a tak. Tam jsem se toho taky dost naučil. Kdybych si mohl vybrat znova, tak bych si stejně vybral tady tuhle tu školu.